No, byl jsem překvapený. Byl jsem překvapený, když jsem obdržel telefon s pozváním sem do show, protože jsem to tak trošku jako nečekal a byl jsem rozhodně příjemně potěšený. Tak nějakou představu, na co se mě bude ptát, mám. Typu, že se to bude týkat toho, co dělám, což znamená vaření na ohni, možná něco okolo kuchařky, kterou jsem teďka nedávno udělal. Já bych asi si ani nechtěl představovat, že bychom si vyměnili role, protože já si myslím, že to musí být celkem náročný, neustále se bavit s novýma hostama a ptát se na to, co dělají, a pořád si zachovávat určitou autenticitu, takže jsem rád, že to je takhle. A upřímně, byl jsem poměrně nervózní, když jsem sem jel, ale jak to tak vždycky bývá, tak ve chvíli, kdy už se začalo něco dít, když jsem se tady trošku aklimatizoval, tak za mě veškerá nervozita v podstatě opadla. Děkuju. A děkuju.